já jsem Zdeněk a rád bych vám se svojí asistentkou představil CS-Link. Zakoupením karty CS-Link získáte více než 20 českých a slovenských programů bez dalších měsíčních poplatků. Zaplatíš jednou, pak už ne. A to není všechno, protože jenom s CS-Linkem si můžete vybrat další placené kanály dle vlastního výběru. Furt koukáte na to, co vás zajímá. S CS-Linkem máte absolutní svobodu. CS-Link. Jediná svobodná televize.